chodzi, aby się samo zarodzyło. To pójdzie za mną, chodź. No, to je u... To tě uvezej normálně, dáš jí fofr, vole. Jo, jo! Tadá ho! Tadá ho! Kripl káru. Dvěma prstama si přibržu. Vybržuj si, pomalu, ne? Dvěmadle. Tak nic ani... Ale když tak hodíš salto! Půjdeš pod vodu, drž se! Dobrý. Jan, jdi na stranu, ukazuj záběr. Zvedej nohy! A přidej! Dělej, přidej! Ale to je horší.